přátelé, já vám něco povím. Je to příběh, který jsem nazval ve středu odpoledne ve středu Prahy. Milí přátelé, já vám něco povím. Je to příběh, který jsem nazval ve středu odpoledne ve středu Prahy. A já jsem dneska odpoledne šel zařizovat do města s Davidem věci na Gošu, byli jsme v bance a dělali jsme papíry a já jsem potom osiřel. David šel na další schůzku a já jsem najednou se cítil v té Praze takový zvláštně zranitelný, takový jakoby úplně s oslabenou aurou. A teď jsem pozoroval ty lidi a já jsem vlastně se nemůžu vidět. Já to musím sklopit. Tak a teď už jsem v klidu. Já jsem pozoroval ty lidi, jak jsou jakoby sevřený. Teď jsem byl já sevřený taky a teď se mě všechno vnitřně tak jakoby dotýkalo. A cítil jsem se tak zvláštně zranitelný a úplně jsem si říkal, no tak, teď to je tak strašně obtížný ten život tady v tom městě s těma nárokama, s těma problémama, který když chceme řešit, tak oni neubývají, ale naopak pod každým problémem, který zdvihneme, tak je jakoby nějaký další trs, podtrs problémů. Je to vlastně jako ty králíci v té Austrálii, jak tam na začátku asi byl jenom jeden pár, který dovezli a oni pak podnořili a podkopali skoro celou Austrálii. A takhle jsem pozoroval to město a pak jsem si řekl, ne, Igore, osvěž si, co víš, osvěž si, co znáš. A došel jsem po náměstí Republiky k Paládiu, ale především k tomu kostelu svatého Tadeáše. A tam jsem vešel dovnitř a vlastně to celé, co chci říct, je, že se mi tam neobyčejně ulevilo. A že se o to chci podělit. A najednou jsem si uvědomil ten klam, ten umělej stres venku. Já to viděl, že přijde Šárka. A to je moje chyba. Ale teda není to chyba. Miláčku, ahoj. Já zrovna dělám video, nevadí ti to? Ukaž se. Nakoukni na mě. Nakoukni. Takhle se dělá video. Neboj se, já jsem vidět jenom do půl. No, do půl. Těla. Tak já to dopovím. Vždycky někdo přijde. A já jsem vešel do toho kostela a najednou, já to ukážu, najednou prostě z toho balábile, z toho zmatku jsem se ocitnul v tom klidu, v tom vnitřku. A teď normálně jsem uviděl, v tu chvíli se vlastně to je fotka, kterou jsem vyfotil na iPad uvnitř kostela. A teďko v tom kostele najednou se prošvihl takový záblesk světla a nasvítil přímo ten hlavní oltář. Vlastně uprostřed se rozsvítilo tohleto zlatavé světlo. Já jsem jenom chvilinku dechal a chvilku jsem se uklidňoval a už prostě jsem zase se začal sklidňovat. A to samozřejmě nekončilo. Potom jsem tam vyfotil pána. Pak jsem tam vyfotil pána, jak se krásně křižuje, modlí. A potom jsem vyšel ven a tam jsem si vyfotil ta krásná poděkování. A já jsem si vlastně uvědomil, že jsem se venku nechal zbytečně zmást, že na mě padl ten zmatek zbytečně. Že jsem prostě jenom na chvíli zapomněl, komu mám děkovat. Tady je další fotka, to jsou ty destičky, které jsou tam přibitý okolo. To není žádný pambičkaření, to jsou prostě konkrétní poděkování konkrétních lidí za konkrétní léčení, zázraky, mini zázraky, rozvázané uzly v jejich životě.
tam je na té jedné fotce, tam je děkujeme ti, Pane Bože, že jsi nám pomohl. Já celý tohle video dělám proto, že jsem si zase připomněl, že to nejdůležitější je umět si připomenout. Děkuju, Pane Bože, že jsi nám pomohl. A mně se, přátelé, když jsem byl v tom kostele, tak se mi udělalo dobře, najednou jsem se uklidnil. A úplně jako kdyby mě polila taková poleva ochrany. A vyšel jsem pak ven a najednou jsem se jakoby nebál energeticky toho světa, těch lidí, toho zmatku, těch výrazů, toho hluku dopravy, těch ataků na smysly vizuálních, čichových, sluchových, minisukní, podpatků, billboardů ceckatejch, vyvalenejch, Cosa Nostra určitě tam někde prostě taky fungovala. A prostě ona se na mě kouká, Šárka. A já jsem potom tam normálka, já to nevydržel pak. A já jsem tam šel potom ven a já jsem si toho Tadeáška a potom šel out a já jsem si toho Tadeáška pak ještě jako zase vyfotil a zase jo, tak někdo řekne, no jasně, tak modly, sochy, kámen, mrtvej kámen, blbci, tam no ne, no tak to buď cítíme nebo necítíme, buď au a už to mám, a už to chytám normálně, vyříš mi to, uf. No jo, ale musíme si to připomínat. Takže já tady pak ještě jsem vyfotil tuhle tu fotku. To je přímo pod tou sochou. A tam je napsáno svatý Judo Tadeáši, blízký příbuzný Krista Pána, našeho vykupitele, apoštole a mučedníku, slavný ve ctnostech a zázracích, věčný a rychlý příznivče, přímluvce všech svých ctitelů, byl si od Boha obdařen zvláštní milostí přispívat těm, kteří jsou zbaveni téměř vší naděje. Z hlouby své duše i z nitra svého srdce tě prosím, pospěš mi na pomoc v mé potřebě a nesvázi, neboť bez tebe bych pomoc hledal marně. Svatý Tadeáši, slibuji, že na tvou přímluvu nikdy nezapomenu a budu tě chválit před světem jako velikého ochránce. Amen. Milosrdný a dobrý Bože, když tě žádáme prostřednictvím tvého apoštola Judy Tadeáše o milost, v naléhavé prosbě dej nám, abychom byli vyslyšeni, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Pak jsem si vyfotil ještě ty svíčky proseb, svíčky poděkování. Takže nebyl by to, přátelé, můj život, aby to trošku nepokračovalo. Aby tam ještě nebyl takovej horůrek. Já jsem totiž z toho Tadeáše tak okamžitě přešel vedle do toho Paládia. A byl jsem takovej jako teda ten obklopený tou dobrou bublinou. Takovej, najednou se mi strašně zlepšila nálada, jak mávnutím proutku. Už jsem se zase dokázal na lidi usmívat. Už jsem se necítil jako oběť, jako štvanec, jako štvaná zvěř civilizací. Ale dokonce jako ten, co umí rozdat úsměv. I usmál jsem se na dívku u výdeje džusu. A řekl jsem, prosím, džus, ten mačkanej nahoře, v jídelním patře. A tak ona říkala, jaký? Říkala, půl litr. Jak mi dala půl litra a říkala, a co? Říkala, hlavně pomeranč, dejte mi tam prosím ještě trošku mrkve a taky zázvor. A ona říká, zázvor je ale za příplatek. Říkala, to nevadí. Tak ona říkala, tak ano, položila přede mě tu sklenici a řekla 128 korun. 128 korun? Já jsem říkal, kde to žiju, v jakém světě, přátelé, ono to vypadá velké, ale ono to bylo malé. Ono to bylo malé. A pak říkala, no, ale vlastně my vám nemůžeme ten zázvor prohnat lisem,
tak my vám tam dáme něco jiného. Tak jsem říkal, jak tam dejte tu echinaceu. Jak mi tam dali echinaceu, já jsem tam seděl, vypil jsem to. A tak jsem si jako, aha, to jsou ty svíčky předtím. A teď jsem to jako vypil a pozoroval jsem ten svět jakoby kolem sebe, tam v tom paládiu. A pozoroval jsem ty lidi, jakože teda v té dobré bublině, a pozoroval jsem, jak vlastně ten materiál, ten, to obrovský monstrum té budovy, když teda pro mě architektonicky krásné. A teď jsem ale i viděl, jako ty lidi, ty tváře těch lidí, jak se tvářejí. Teď jsem viděl tu svou nádobu, kdy vlastně oni mi na to jedno napití dali jednu obrovskou, teda obrovskou, malou, ale kompletně vyexistovanou plastovou perfektní nádobu, která ale byla během 60 vteřin znehodnocena na vyhození. Já jsem říkal, matko země, to je všechno z tvých darů. Teď to je všechno z tvých darů. Teď jsem se podíval do toho stropu, toho paládia, a řekl jsem si, ale tohodle, kolik je po světě, a to je všechno. Všechno vygenerovala ta matka země, tu konstrukci tady nad tou naší hlavou. Ty všechny věci, ty lidi, co tam jezdili potom po těch eskalátorech, teda ty lidi ne, ale to kolem, ty eskalátory. A najednou jsem říkal, s tou civilizací. A říkal jsem si, ale tady už bylo civilizací. A kde jsou? Kde zanikly? A najednou, přísahám, se mi tam objevila nějaká bytost a řekla, ano, byla už tady spousta civilizací, takových, jako je ta vaše. A opravdu, jako jsem to cítil tady někde v těch, a říkala, všechny ty civilizace zanikly. Tak jako zanikne i ta vaše. A matka země si to zase všechno vezme zpátky. Matka země to půjčuje. A veme si to. A já jsem nevysloveně řekl, no jo, ale jaký to má teda všechno smysl? A ta bytost řekla, víš, jak si malí děti plácají bábovičky v písku u moře? Tak to jsou ty vaše civilizace. Ten příliv toho moře vždycky přijde a zase si to veme zpátky. To jsou ty vaše paládia. To jsou vaše velkoměsta. Ty bábovičky z písku. A já jsem říkal, jakou to má teda všechno cenu. Jaký to má smysl. A ta moudrá bytost řekla. No přece, že se učíte. Že přece ve vás zůstane povědomí. Co jste se naučili, co jste prožili při té bábovičce. Jak jste to dávali dohromady. Jak jste spolupracovali, jak jste se stykali, jak jste se radovali, kolik jste vygenerovali laskavosti, kolik jste se mračili, kolik jste se stresovali, kolik jste toho pochopili za celou tu dobu, tý svojí velký, krásný, úžasný, nebetyčný civilizace, než vám matka země a nebeský otec tu bábovku na břehu moře zase pěkně spláchne. A tak se, přátelé, tady z tohohle paládia jel výtahem dolů. A udělal jsem fotku, kterou bych nazval autoportrét ve výtahu. Já tam mám oko v tom zrcadle vzadu. A tady z tohohle jsem vyjel ven. A zase jsem se vnořil mezi ten dav, mezi pás, mezi nás, lidský bytosti. Ve středu Prahy, ve středu odpoledne. Hezký život nám všem, bratři, sestry.